Takže čau lidi, vítám vás u prvního videa a být vám si vemu sluchátka, protože když nebudete mít sluchátka, tak vás rodiče úplně seřvou, protože to je hodně sprostý. A sorry, to jsou mý kámoši a prostě si povídáme, když hrajem a takže prostě sorry. Já to budu stříhat celý večer dnes. Ty co jsi to vyblil? Ty vole Britky. Možná mrtvé, jo? Sopla. Ne, dostal pod minimku. Jeden, z toho mohlo. Zatím. Dostal 99. Ty Rizlorde. To bude asi nějaký škybry Rizzler. Volý skybyďák to byl. Kámo, proč to vystřelila? Tell me how skibber I can be. Papíku. Škybidy. Já se vemu do Combat SMGčku klidně, ať se do Oňa veme, tu MRku. Já jsem mu do fialový SMGčku. Oňo, vem si to MRa. Ne, já mám M-ku. Tak jo. Takže já si vemu to SMGčko a třeba implant, já A nevím, musím mě no. všimnout totiž. Tak Fande je zase mrtvej. Já mám 3 killy, chlapci. Já jsem prostě je zabil jedno typ. Já dva mám killy, já mám 2 Já killy. jsem pak kepil celou dobu na střeše a čekal jsem, než mi někdo podleze pod nohy. On je nemá ani jeden. 200! Jenom než mi budou lítat pod nohy. Před náma, Fando. Typek nějaký. Počkej. Táma. Kde jsou ostatní? 34 se bílý. Má bílý, jo? Kde kucí? Tamhle, Kde? Mám jít? Tady dávám náčpek a padáme. Kam je aimbot z toho infantry, ty vole. Padáme. Tady typci. Whisky, Co? Knock. Kámo, co jsem dostal? Kde to Pomoc staví? na mě, na blízko. Hoši, mám společnost. Hoši, mám velkou společnost. Potřebuji pomoc. Já už běžím. Hoši, ale kde jste ty vole všichni? Ještě tam jeden, nemáte kilou. Net. Oňo, nech mi loot, plus. Já jdu za Oňou, jo? Nechte mi tam loot. Neboj. Tam modrá tanderka, ty vole. Infantry. Tu tanderku si můžu vzít? Je tady fialová. Klidně. Ondrášek dobrý. potahal, vole, Ondrášek potahal. Hej, nemáte Máte někdo náboje do famase? Vajda! Jo? Tak? Proč by to nepostavila? Já se asi dám. Tak? Máš jich tam víc, Fando? Tak pomoct? Byly tu dva. Jako, všechno by se nejlepší famas. Hrajete Na kopci. Vidíte? A jo. Mám vzít 3 medkity nebo 6 miníček? Mám 6 maníček. Tak já mám medkity, jo? Kde? Tam má Tady? 120. 30, 59? Jednou jsem tam za tebou. natknul, no. U mě duo. Jo. Jde o ně. Nahoře. Na oně. Já nemám přebitou pumpu. Je tam třetí, jo? Já kdybych měl přebitou pumpu, kámo, tak... Tebe bílý. No! 106, jeden. Jeden je nuklý a jeden má 106. Jeden je nuklý a jeden Oňo, má uteč, že 106. se můžeš, já tam nejsem. Co?
Tak u mě vole skočí volá výbole. Hezké. Já na ně půjdu, jo, ok, dobrý. To jsou nějaký úplný mamlasky, ne? Ale já jsem dostal zase... Ještě jeden. Tak co, já bez toho, ne, bez toho nebyl. To jste vy. Zapek! Já jsem dostal od někoho úplně jiný. Jsou 4, jo? Jsou 4, jo? Jdem, je to sám? Jeden minus 80, 70, 30, on má. Jako já bych už jela, Dostal já jeden nevím, bílý. něco. Jeden má bílý, zelený má bílý, jo? 34 minus 70 vedle, bílý. 2 tam bílý na pingu. Tady 60. Hezky, Ondro. Šel jsem. Jezda. Kam se mi najde, vole, jak prase, vole. Konečně mám náboje. U mě minus 80, na mě na blízko, oši. Fando, to seš. Hoši, minus 40 ten tu jde. No, Další 2, jo? Tě zbyl, Fando. no prosím tě, kdybych mě tak myslel. Ty vole, Tě zbyl. Nok ve vzduchu. Já nemám matro! No dobrý, tak já jsem dobrá. Jsem dead, jo? Kdybych měl matro. Ty máš chodrou pumpu. Co vezmu, vole. Týpce, jo? Co? Naši týpci. Ty vole, on je nejlepší ten damage. Má aimbot jak prdel, vole. On tady týpek přede mnou má 1. Kámo, on má u mě 1, Fando. Ten dam je nejlepší. Co noknul, to seš resort. Ty vole, oni jsou prostě nejlepší, ty vole. Magavíme, magavíme. Pavíko, zas to pušneš? Se podívej, to 4 týmy. Švelkých papů. Magavíme, magavíme. Víš do svíčka.
Ten je drakovej. Jamana, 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 jamana. 4 týmy. A já si budu šetřit na motýlka, kolik stojí motýlek, ty vole? Kamala na matiku hledá, ty vole. Kamala nechci na tělák nechvílovou, ty vole. Pondělí. Vy jdete v pondělí do školy? Na pondělí budeme mít pro tělocvik, vole. A ještě máme vole na jenom být nechvílovou, ty vole. Seret, No, budeš dát double snipe prostě. Kolik lidí a týmů? 3. To je trio. A vína, sapote. To je ten cheater. Botlané. Jo, no. Babička mi psala. Máš tam ještě druhý grappler, abych se vzal. To kolik? Ahoj, babi. Ahoj. No. Jo. Tak já to v pondělí se stavím a přijdu pro ty koláče, jo? Jo. Čau, babi. Ahoj. Aha, to jednou už jsem zabil, vole. Babička, přišlo štěstí. Děkuji, že jste to dokoukali do konce a tohle je konec videa, takže čus.